neděle 4. února upravuje se to, jsou tam minoritní akcionáři, ti se nějakým způsobem samozřejmě musí vyplatit. Já doufám a myslím si to dlouhodobě, že to ještě naše vláda stihne. Odpověď na to. Hnutí STAN, ve kterém ministr vnitra Vít Rakušan debatuje s občany v regionech, začíná dopolovat o jeho koaliční spojence. Rakušan je popudil svý výroky o zestátnění ČEZu, ale i slibem zvýšit platy policistů a hasičů od října o 10%. Nic z toho podle zástupců vládních stran není dohodnuto. Je pnutí v koalici? A jak vládní strany oddělily volby? První téma přehledu. Na trhu se aktuálně objevují bonbony a cukrovinky s obsahem psychoaktivních látek, na které se zatím nevztahuje žádná právní norma. Umožněn je tak jejich nekontrolovatelný prodej v jakékoliv podobě, neověřené kvalitě a bez omezení jakémukoliv zákazníkovi, tedy i nezletilým. Na riziko produktu s obsahem nového polosyntetického kanabinoidu HHC, který má účinky srovnatelné s THC, což je hlavní přírodní psychoaktivní látka konopí. Upozornil národní koordinátor pro protidrogovou politiku Jindřich Vobořil. Prodejce žádá, aby tyto produkty stáhly z trhu ještě před schválením zákona o nových psychomodulačních látkách. Jak moc jsou nebezpečné? A jak proti nim bojovat? Další téma přehledu. Od roku 2004 mají Češi možnost účastnit se voleb do Evropského parlamentu. Zájem je ale v porovnání s ostatními zeměmi nízký. Proč tomu tak je? A jak volební účast zvýšit? Další téma přehledu. Ministryně obrany Černochová stvrdila podpisem memoranda pořízení amerických stíhaček F-35. 24 strojů má stát celkem 150 miliard korun. Jde o nejdražší nákup v historii české armády. První nadzvukové letovní České ska dorazí v roce 2031. Plné nasazení začne o 4 roky později. Americký bojový letoun nahradí švédské stíhačky Gripen, který si Česko pronajímá za 1,7 miliardy korun ročně. Potřebuje Česko v době, kdy státní rozpočet na tom není dobře, tak drahou investici? A je bezpečnostní situace tak vyostřená, že je potřeba teď řešit stíhačky? Téma pro obě části přehledu. Kde si přiznat další informace o střelci z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy a jeho motivacích i o provedení trestního činu. U zveřejnění informací o obětech se souhlasem pozůstalých se neshodují. To vyplývá z exkluzivního průzkumu agentury STEM pro CNN Prima News. Požadavky jdou proti názoru odborníků, alespoň detailní informace o pachateli by se podle nich neměli zveřejňovat, připomněl analytik agentury Martin Gatochvil. Podle psychoterapeuta Tibora Bričky mají Češi potřebu informaci k vypořádání se s mimořádnou událostí. Další téma druhé části přehledu. Přesně dnes, na den 4. února 1994, začala vysílat televize Nova. Stala se tak první českou soukromou celoprošnou televizní stanicí. Jejím zakladatelem a zároveň prvním generálním ředitelem byl Vladimír Železný. Jejím provazovatelem je mediální společnost TV Nova, která patří Central European Media Enterprises, kterou od roku 2020 vlastní firma PPF sídlící v Amsterdamu. Jednou z nejsledovanějších českých televizních stanic a vysílá nejsledovanější českou zpravodajskou relaci Večerní televizní noviny. Generálním ředitelem je od roku 2023 Daniel Krump. A právě na rozhovor s generálním ředitelem se společně podíváme. Téma na závěr. Není to tak dávno, co ministr vnitra zveřejnil video, které otřáslo vládní koalici. Videem, který kritizuje vládu a slibuje, že problém bude řešit s premiérem Fialou. Pro 3 minuty si dáme video, o které je řeč. Pánové, tohle nebylo dobrý. Lidi na nás koukají a vůbec nerozumí tomu, co děláme. Zbytečně taktizujeme, hrajeme při zdi. Důvěru mnohých jsme zklamali, jen aby jsme zůstali ve hře. Přistupovali jsme na kompromisy. Je nejvyšší čas to změnit. A vrátit se k tomu, proč jsme to vůbec začali dělat. Řekl jsi mu to? Komu? No Fialovi. Řeknu mu to. Musíme naši politiku přitvrdit a důrazně dělat jen to, co je správný. A vy mi to přijďte říct na diskuze. Přijmu jakoukoliv kritiku. A samozřejmě bez cenzury. Jen s tím okamžitě vyvolá vlnu kritiky, a to jak od politologů, od opozičních poslanců, tak od koaličních partnerů. Ty mu vytýkají, že s nimi své kroky před neprobral. Podle politologů jde o začátek volební kampaně před
červnovými volbami do Evropského parlamentu. Na to hned reagovala Veronika Vrecionová na síti k slovy. Škoda, že první místo předseda vlády dřív nemluvil s premiérem, než začal dělat protivládní videa. No a po dvou týdnech se minister Rakušan opět dopustil dalšího fópa. Připravuje se to, jsou tam minoritní akcionáři, ti se nějakým způsobem samozřejmě musí vyplatit. Já doufám a myslím si to dlouhodobě, že to ještě naše vláda stihne. Odpověď na to. Předseda Rakušan ovšem po pár hodinách své slova měl a to právě na aplikaci X, kde napsal toto. Během debaty s občany v Sokolově jsem řekl, že naše vláda chystá 100% ovládnutí energetické společnosti ČEZ. Vláda uvažovala o 100% ovládnutí energetické společnosti ČEZ. Vláda uvažovala o odkoupení výrobních částí společnosti v době extrémně vysokých cen energií. V tuto dobu žádné takové kroky neprobíhají. V zápalu debaty jsem uvedl nesprávnou informaci, na toto se omlouvám. Premiér Petr Fiala je rád, že vicepremiér Vít Rakušan vysvětlil svůj podílný výrok o výkupu minoritních podílů v energetické společnosti ČEZ, a to kvůli dopadu informací o skupině na burzu, bylo by podle něj dobré, aby se takto ve vládě nepřekapovali a všichni více dbali na společný konsenzus. Prohlášení kolegy Rakušana o dojné připravovaném výkupu minorit ČEZ mě překvapilo, jsem rád, že své slova vysvětlil, zjevně si v zápalu diskuzi neuvědomil, jak velkou odpovědnost na sebe bere, zejména pak v souvislosti se společností, jenž je veřejně obchodována na burze. Bylo by dobré, abychom se takto ve vládě nepřekvapovali a všichni více dbali společný konsenzus. Obecně pak platí, že osobně preferuji volný trh a kapitalismus a případné státní zásahy musí mít jasnou ekonomickou logiku a musí být řádně připravení a včas oznámení. Místopředseda sněmovní Karel Havlíček uvedl, že by měl zakročit premiér a Rakušana skritizoval. Akcie ČEZu na pražské burze nejprve zdražily z pondělních 876 korun až na 904,50 koruny, ale odpoledne zase postupně zlevnily na 880 korun. To je sestava. Vicepremiér Vít Rakušan vyrazí na jedno do Sokolova a tam v hospodě ve vášnivé besedě s občany oznámí, že stát ovládne největší energetickou firmu v zemi. Aby pár hodin poté upřesnil, že se asi spletl. Nespletl, lhali, lžou a budou lhát. No a teď přišel čas se podívat právě na rozhovor s ministrem práce a sociální věcí Marianem Miročkou a předsedou odborové konfederace Josefem Stridulou a ještě s komentátorem Seznam zpráv z Václav. Na konci ještě si dáme i rozhovor s komentátorem Seznam zpráv s Václavem Dolejším. Ministře, jaké to bylo dneska na K5? Tak já obecně, a to novináři ví, že jednání K5 nekomentuji. A věci, které jsme tam dneska probírali, tak jsou věci, které jsme si probírali mezi sebou. A v zásadě já ani nebudu komentovat to, co tady zaznělo v té úvodní reportáži, protože tady také sedím jako člen vlády, jako vicepremiér, a vyjadřovat se tady těmto konkrétním věcem prostě si myslím, že je vždycky z pohledu člena vlády u takovéto společnosti, v takovéto situaci něco, co nepřísluší veřejnému prostoru. Já mohu jenom říci, že jako vláda jsme dělali kroky, které vedou k zajištění a podpoře větší bezpečnosti v oblasti energetické, protože to jsou strategické věci a vláda to má dělat a napravit chyby, které se tady staly na konci 90. let, kdy se rozprodala klíčová energetická infrastruktura. To jsme udělali u plynových zásobníků, u zásadní páteřní sítě plynovodů, případně posílení distribuční sítě pohonných hmot. A prostě my tyto kroky v principu rozhodně chtít dělat budeme a posilovat českou energetickou soběstačnost ve prospěch jak zákazníků, domácností, tak i firem. To je jediné, co já k tomu tak mohu říct. Když si jednu slavnou větu těchto dní a řekl jste mu to panu vicepremiérovi Rakušanovi. Já ty věci tady nebudu říkat ani do událostí komentářů, ke vší úctě vůči vám a České televize divákům, ani vůči videům na Twitteru. Já si myslím, že fakt tyhle věci nemáme dělat pod emocemi. Já teď probíralo sám... se to na K5.
já to fakt komentovat nechci. Já myslím, že jsme si dneska vyříkali na kápět spoustu věcí, které se nám za poslední týdny staly. Já sám vím, jak je to snadné, když člověk udělá chybu. Takže já se tady nebudu pouštět do nějakého moralizování. Takže jste nebyl tak ostrý, jako třeba Markéta Pekarová Adamová. A myslím si, že i Vítek Rakušan v tom svém vyjádření, které dal i na sítě, tak si ty věci uvědomil a myslím si, že v okamžiku, kdy dál budeme tady tyto věci probírat v souvislosti s touto firmou, tak významnou firmou, tak to rozhodně nebude ku prospěchu věci. Co si o tom myslíte vy, pane předsedo? To je špatné, to sedí doma. To jsou věci, které jsou cenotvorné a taky se to na trhu okamžitě projevilo. Ten skok byl dost významný. Pokud v té době někdo spekuloval s akciemi, tak na tom velmi pěkně vydělal. Nevím, zdali, to je opravdu pouze teorie, co teď říkám, ale toto by si rozhodně nikdo z členů vlády, který jsou akcionáři, většinoví akcionáři této společnosti, vůbec neměl dovolit. Měli by v tomto mít vždy a za každý okolností uzávěrku přes ústa a neměli by to pouštět. Já vím, že je to těžké, jakmile člověk je v emocích, může, je schopen říct mnoho věcí, to se samozřejmě stává, ale toto je věc speciálně u této společnosti. Musí být každý člen vlády velmi obezřetný na jakékoliv slovo, protože je to cenotvorné a tady se to prostě velmi rychle projevilo. Pokud to bude pro členy vlády poučení, aby v takovýchto případech do budoucna se udrželi, tak je to dobrá zpráva a přeji, aby to tak i vyšlo. Co se týká transformace společnosti ČES, to je věc akcionářů a měli by to samozřejmě interně debatovat a jakmile budou mít dohodu, tak to samozřejmě řešit tam, kde se to řešit má. Takže za mě ano, přešlap to byl, nebyl to jednoduchý přešlap. Chápu pana ministra ten nekomentář a oceňuji to, že to nekomentuje. Já nemusím mít tady tuto mlčenlivost, protože nejsem součástí tohoto, ale v tomto případě, pokud to takto budou dělat dál, myslím v tom, jak to teď komentuje pan minister Jurečka, tak to je dobrá zpráva. Ještě jedna věc a prosím úplně stručně. Markéta Pekarová Adamová taky dnes vyčítala trochu Vítu Rakušanovi, že na těch takzvaných debatách bez cenzury se nepustil jenom do tématu ČEZu, ale taky, že mluvil o rozpočtových požadavcích na růst platů. Vadilo jí, že jste to předem neprojednávali, že byste tohle předem projednávat měli, vám to taky vadí? Tady já budu už velmi jako už konkrétní, protože mě vadí, když jsou věci, které si jako koaliční partneři zkazujeme přes média. Já to mím pochopit v okamžiku, kdy je třeba pár měsíců před sněmovními volbami, tak samozřejmě to už je úplně jiná situace. Ale my pořád máme extrémně silnou zodpovědnost za skoro 2 roky vládnutí v této zemi, za stabilní vládu, dobrou vládu, která udělá ještě klíčové podstatné reformní a další kroky. A prostě, jak se říká, zhodit rukavice teď a rezignovat na nějakou týmovou dobrou spolupráci ve prospěch této země, si myslím, že prostě není šťastný krok. Když to začneme v té koalici dát všichni, tak taky tu vládu můžeme do půl roku položit. A to je potřeba, abychom si všichni uvědomovali. To není o tom, že máme spolu ve všem souhlasit, že máme být nekritičtí. To určitě ne. Ale prostě dělat ty způsoby tím, že se překvapujeme a dáváme si případně vzkazy. Jako je jasný, jedno, to, že to je koalice opravdu strašně prostě rozštěpená. Tam ty hlasy, jak se to tím, že jsem snutí standardy, jak ta vláda funguje. Má to jiný názor. KDU, ČSL, tam jsou taky nějaký takový vnitřní, podle mě, jako boje. Kteří taky jako na to mají nějaký jiný názor. Pak je tam Piráti, kteří několikrát vládu kritizovali, jenomže se svýma 4 poslancema, že to si můžou dovolit. Takže jako já si myslím, že tyhle volby budou opravdu ta pravá zkouška. Ani ne válka na Ukrajině, ani ne energetická krize, tyhle volby. Protože pokud tahle vláda tyhle volby přežije a neskončí, nepoloží mandát, tak si myslím, že to bude opravdu jako jejich vítězství, protože tam si myslím, že ty hádky a ty vztahy, myslím, že velice brzo ochladnou. Přes média to má nějakou hranici. Ano, samozřejmě to se v politice děje, ale když to začnete dělat často, tak potom i na těch drobných věcech, kdy se jí naskládá hodně, to může znamenat nejen rozpad vztahu, ale i rozpad té vlády. To se může stát podle vás? Já bych byl velmi rád, aby se to nestalo. Ale nemůžete to zaručit. Tak kdybychom se to začali chovat všichni, tak jsme na
uvozovkách dobré cestě k tomu, aby se to stalo. A to si myslím, že jako dobře, není zájem stability této země. Jedna věta na závěr, prosím, nebo jedno slovo na závěr. Josefe Středulo, vy kdybyste byl teď policistou nebo třeba dozorcem, vy byste spoléhal na to, že dostanete přidáno do Října tak, jak říkal Vít Rakušan na těch výjezdech v Karviné nebo v Sokolově, ano nebo ne? Od vicepremiéra vlády bych to očekával, že to je veřejný slib, který dal, a měl by ho dodržet. Neboli jako policista, nebo někdo v bezpečnostních složkách bych to očekával. A ještě kdybych byl civilní zaměstnanec těch složek, tak bych se v tu chvíli obrátil na pana ministra a požadoval bych nárůst i u civilních zaměstnanců. Josef Středola, předseda Českomoravské konfederace odborových svazů. Moc vám děkuji. Hezký večer. A samozřejmě děkuji také ministru práce a sociálních věcí a vicepremiérovi Marianu Jurečkovi. Hezký večer i vám. Děkuji za pozvání, pěkný večer. No a ke mně se tady připojil mezi tím komentátor Seznam zpráv Václav Dolejší, který byl v tom Sokolově. Dobrý večer, Václave. Dobrý večer. Tak já jsem se tady zatím nedozvěděla, jaká asi byla atmosféra na K5. Co ty myslíš? No, vím od ostatních stran, že na Víta Rakušana jsou docela upřímně naštvaní už po tom vlastně prvním videu a po té první hospodě v Karviné, takže teď to jenom vybouchlo naplno a opravdu padaly tam asi i žerty na téma, jaký slib nebo jaké prořeknutí udělá Vít Rakušan příští týden na další zastávce v nějaké hospodě ve městě, nevím, kde jsou, v jaké baště, ano, příště. Jak se to stalo, jaká tam byla atmosféra? No, tak po té, co asi tak první hodinu padaly opakované dotazy na pomoc ukrajinským uprchlíkům, tak pak přišla série docela jako takových brutálních dotazů na drahou elektřinu a padaly opakované dotazy, jako pokud tato vláda neumí zlevnit elektřinu, tak ať okamžitě podá demisi. No a když přišel nějaký pátý, šestý dotaz na tohle téma, tak Vít Rakušan, a teď nevím, neudržel nervy, něco prořekl, anebo spíš něco popletl, což si myslím já, a řekl tohleto. Tak já doplním, co on potom řekl další den, to jeho vyjádření, které si napsal na sociální sítě. Vláda uvažovala o odkoupení výrobních částí společnosti v době extrémně vysokých cen energií. V tuto dobu žádné takové kroky neprobíhají. V zápalu debaty jsem uvedl nesprávnou informaci, za to se omlouvám. Co to způsobilo? Tak způsobilo to, že ještě ten večer si telefonovali podle mých informací premiér Fiala, ministr financí a šéf ČEZu Daniel Beneš, aby se navzájem uklidnili. Ráno, když se otevřela pražská burza, tak okamžitě samozřejmě začala lítat dolů a nahoru cena akcí ČEZu, protože někteří lidé nebo investoři spíše mohou spekulovat na to, že když stát by ten ČEZ znárodňoval neboli musel vyplatit menšinové akcionáře, tak jim to musí dát nějaký bonus, takže je docela zajímavé vlastnit tu akci třeba za 1000 korun, protože za ní dostane 2000 nebo 3000, netuším. No a pak to způsobilo ten výbuch na K5, ale myslím si, že už to byl takovej vrchol toho naštvání, které v té koalici, jak jsem říkal v úvodu, je na Víta Rakušana. A začne teď tedy Vít Rakušan na svých debatách bez cenzury s autocenzurou? No netuším, no. Taky mimo jiný právě na jeho adresu samozřejmě je spousta vtipů. Mně se docela líbí ten, že bojovník s desinformacemi ministr vnitra tu největší desinformaci vypustil do éteru. A nebo ten, který si z něho udělala samotná pražská burza na svém účtu na sociální síti X, kdy pustila tu část toho videa, kde on říká, ve volejbalové šatně, tak pánové, tohle se nám nepovedlo. Tak to se mu nepovedlo, ale já nevím, jestli udrží nervy, protože já, když jsem ho včera viděl, tak na jednu stranu musím říct, že Vít Rakušan jako bývalý učitel na gymnáziu v Kolíně úplně neumí mluvit s tou jako typickou hospodou, tak jako to třeba umí Andrej Babiš nebo kdysi Miloš Zeman. Ale na druhou stranu, jak to trvá 2 hodiny, je to koncentrovaný, velmi často taková ta nenávist vůči té vládě, tak pak člověk asi může říct nějakou pitomost. Mimochodem, ona tam zaznívala celá řada dezinformací právě i z toho publika, ať už se týkaly třeba střelby na Filozofické fakultě nebo v Klánovicích nebo Ukrajiny. Jak na tohle reaguje ministr vnitra, který by měl vlastně paradoxně být zodpovědný taky za boj proti dezinformacím? Ne, tak snaží se docela složitě a řekl bych dlouze, což v té hospodě úplně jako nesedí, jako on dlouze mluví, lidem vysvětlovat, že je to jinak, ale oni moc dlouho nevydrží to publikum to poslouchat, tu jeho argumentaci, a zhruba po 30 vteřinách začnou pískat nebo křičet, že lhář.
Já proč říkám, že si myslím, že si to popletl s tím ČEZem. Já myslím, že ta vláda, která to plánovala, když byl ten pík cen elektřiny, znárodnit, vykoupit elektrárny, pak od toho odstoupila. Já myslím, že na to vlastně nemá, jakože se pochopila, že to je jako složitý proces, sofistikovaný a že od toho odstoupili, protože mají spoustu jiných starostí. No a zabere tohle, tyhle výjezdy, ať už do Sokolova, do Karviné, nebo i do dalších měst, kde úplně vládní pětikoalici se, co se týká preferencí, nedaří, zabere to? No, já netuším, trochu o tom pochybuju, protože sice teď to vypadá po těch prvních výjezdech a v tom videu, že my média to hodně probíráme, na všech těch, nebo na těch prvních úchacích bylo spousta reportérů, spousta článků a reportáží o tom vyšla, ale myslím si, že se Vít Rakušan pustil do takového cirkusu nebo nastoupil na takového toho draka, na kterém to umí spíš Andrej Babiš nebo Tomio Okamura. Řekl bych, že se mu to může velmi rychle vymknout jakoby s rukou z kontroly a vlastně vymstít, no. Což už se ukazuje prostě po prvních dvou výjezdech, kdy jednou slíbí vyšší platy policistům a dozorcům a nemá na to peníze a po druhé znárodňuje ČEZ. A nedostal pokyn na K5, aby od toho upustil? Nemáte už takové informace? Ne, to nemám. On jako ten záměr úplně nad tím je, bych řekl, logický, kdy vlastně oni si řekli, že tady je velký počty statisíce zklamaných vládních voličů. Ta vláda nechce, aby utekli k Okamurovi a Babišovi, samotní ti voliči to vlastně také nechtějí, nevidí alternativu, takže jako vystoupit trochu ze stínu premiéra Fialy a ukázat, že v té vládě je někdo, kdo si nemyslí, že všechno ta vláda dělá dobře, hrát takovou tu vnitřní opozici ve vládě, což vždycky uměli nejlíp lidovci, tak teď zkouší starostové, to je možná jako strategicky správné, ale jde o to, jestli to dělat s takovýmhle cirkusem. Václav Dolejší, komentátor Seznam zpráv, moc ti děkuju, hezký večer. Díky, hezký večer. No jako určitě obecně bude hodně zajímavý sledovat vlastně to, jak se ta vládní koalice teďka po těch volbách, jak teďka po těch volbách bude vypadat a hlavně i velice zajímavý bude podzim, jestli mají Jan Jurečka obhájí post předsedy. To si myslím, že bude taky docela důležitý milník. My pokračujeme na další téma. Prodejci žádá, aby tyto produkty stáhly z trhu ještě před schválením zákona o nových psychomodulačních látkách. Nové psychoaktivní látky, předpokládá se psychoaktivita, zdravotní rizika zatím nejsou známá, pouze pro výzkumné účely a psychomodulační látky. Nízké riziko negativních látek na zdravotní stav nebo sociální dopady. Pojďme si říct ještě pravidla. Tak pravidla jen ve specializovaných prodejnách, jednotlivé velení, řádně označená krabička, zákaz prodeje s letilým automatem na dálku a zákaz reklamy. No a pokračujeme dál, protože téma rozebereme tady ten nový zákon o nových látkách místopředsedkyní hnutí a poslankyní Michaelou Šebetovou. No a my politický aspekt celé věci probereme s Michalou Šebelovou z hnutí STAN, která je jednou právě z předkladatelek této novely. I vás zdravím, přeji pěkný večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Kdy se ten zákon objeví ve sbírce zákonů, kdy začne fungovat? Tak to vám neumím teď ještě přesně říci, nicméně můžu říci, že jsme po takzvaném prvním čtení a čeká nás druhé čtení ve sněmovně a to věřím, že by mohlo nastat během měsíce, nejpozději doufám, března.
Netrvá to příliš dlouho, když vidíme tu situaci, že stále tady ta šedá zóna, slyšeli jsme tady takový povzdech pana Vobořila, že už je to tam od podzimu. Samozřejmě bych si přála, aby to šlo rychleji, nicméně se ukázalo, když jsme předložili tu novelu, že jsou tam určitá organizační opatření, které je potřeba dořešit, takže nyní probíhala jednání mezi úřadem vlády, ministerstvem zdravotnictví, ministerstvem zemědělství, námi předkladateli a opravdu byla intenzivní a věřím, že se posuneme dále i vlastně během následujících 14 dnů věřím, že nás další jednání takže letos nás to čeká ještě. Ano. Pojďme k těm konkrétním věcem. Já jsem řekla ten základ toho zákona, zajímá mě ale nějaké podrobnější věci. Kdo bude rozhodovat o tom, která látka patří kam? Aktuálně o tom právě se ještě vede diskuze, jsou dvě možnosti. Buď to bude určitý odbor na úřadu vlády, anebo to bude odbor na ministerstvu zdravotnictví. To jsou obě regulární možnosti a my jako předkladatelé bychom se měli jako zvážit a dohodnout, jak to nakonec bude. Každá ta varianta má své pro i proti. Jaké jsou pro a proti? Protože na úřadu vlády předpokládám není tolik odborníků jako na zdravotnictví právě co se týče této tématiky, nebo se pletu? Nechtěla bych hodnotit, na kterém úřadu jsou větší odborníci na tuto problematiku, nicméně vlastně odbor Národního protidrogového koordinátora operuje právě na úřadě vlády. A já to osobně vnímám tak, že by to mělo i logiku, protože on to není jenom otázka zdravotnictví. Jsou tam další sociální dopady, ekonomické dopady, otázky mezinárodních smluv, mezinárodních dohod, mezinárodního práva. Takže věřím, že jednoznačně by to nemělo být jako proti vůli ministerstva zdravotnictví, ale určitou jako nadregionálnost v tom vidím. nadrezortní oblast, tak pardon. Jaká bude reakční schopnost státu ve chvíli, kdy bude platit tato novela? Protože teď vidíme, že ta reakční schopnost není příliš velká. Máme tady také dotaz diváka Ondřeje, jak dlouho trvá, než závadný produkt zmizí z volného prodeje. Tak teď jsme s panem Vobořilem probrali, že to není tak úplně jednoduché. Změní se to s touto novelou? Bude stát v tomto smyslu schopnější rychleji reagovat, pružněji? Věřím, že ano, protože tam právě vzniká ta kategorie zařazených psychoaktivních látek, které nejsou takzvanou novou potravinou, nejsou Evropskou radou schváleny jako nová potravina, protože je tam ten potenciální psychoaktivní účinek, ale ještě není známo, jestli je tak závažný, že by měl závažné zdravotně a sociální dopady a mohl vytvářet závislost a proto není možné, nebo není ani doporučeno, aby byl zařazen na ten seznam těch takzvaných umamných a psychotropních látek a tedy zakázán. A v současné době jsou tyto látky ve váku, jak podrobně jste popsali detailně velmi dobře v předchozí reportáži, ale s tím novým zákonem vlastně každá taková nová látka, která přijde na trh, tak automaticky spadne na ten seznam zařazených látek a nebude možné ji prodávat minimálně po dobu 2 let, bude vlastně možné ji využívat pouze k vědeckým účelům. A po těch 2 letech se vyhodnotí na základě vědeckých poznatků, jaké opravdu jsou ta potenciální rizika, jak vlastně psychotropní, tak omamná, tak zdravotní dopady, sociální dopady, jak na jednotlivce, tak společnost. A podle toho vlastně vláda potom rozhodne, zda půjde na ten seznam zakázaných látek, anebo by šla na seznam těch psychoaktivních látek, psychomodulačních látek, které je potřeba regulovat. To znamená, nebudou možné být nikdy pro děti a mladistvé do 18 let, ale bude je možné za velmi omezených podmínek prodávat. Tak, jak už tady padlo, nebude to možné v automatech a i ten zákon řeší to, co je aktuálně problém, že prostě není možné, aby tyto psychoaktivní látky byly obsaženy v bonbonech, v něčem, co vypadá jako čokoláda, čokoládový bonbon, sušenka, trvanlivé pečivo, něco, co je lákavé pro děti, je určeno dětem a absolutně není možné, abychom takhle tady obcházeli zákon tím, že napíšeme, že to je reklamní předmět a je to vyřešeno. Paní poslankyně, poslední věc. Argument odpůrců té novely drogová turistika. Neobáváte se toho, když ty restrikce v některých okolních státech jsou větší, že se Česko stane cílem právě drogové turistiky? Víte, co těžko samozřejmě předpokládat, co nastane. Na druhou stranu nemyslím si, že aktuální stav je dobrý, protože se pohybujeme v šedé zóně, kdy bychom mohli argumentovat i teď, že ten stav, který umožňujeme, naopak tu drogovou turistiku podporuje.
A my jsme teď opravdu bez zubí a nemyslím si, že, a přesně jak to popsal pan národní protidrogový koordinátor, my zakážeme jednu látku, ale ti prodejci a výrobci, kteří se nechovají eticky, tak okamžitě lehce změní to složení, to chemické složení bude trošku jiné a rázem řeknou, no ale ta látka zakázaná není a jsme v začarovaném kruhu. Takže já v té novele zákona vidím jako možnost rozumné regulace, je to takový ten standard harm reduction politics, jak by se to za mě mělo dělat, že není dobré jít ode zdi ke zdi, ani jako být všechno povoleno, ani všechno zakázáno. Říká jedna z předkladatelek právě této novely, Michaela Šebelová z Hnutí STAN. Děkuji za váš čas, přeji pěkný večer. Hezký večer i vám. A my už jsme ve spojení s naším dalším hostem, kterým je Luboš Zajíc, prezident Asociace ředitelů základních škol České republiky a také ředitel základní školy Pečky. I vás zdravím, přeji pěkný večer. Dobrý večer i vám. Když se vrátím k tomu konkrétnímu případu z Karlovarska, překvapilo vás to? Ten rozsah určitě, jinak celkově ta situace až tak překvapivá není, protože bohužel ta situace v celkovém rozsahu je dosti tristní a podobné látky se vyskytují dětem, jsou běžně dostupné a považuji to za něco, co by rozhodně být nemělo. Když zůstanu konkrétně u HHC, je to něco, co ředitelé škol řeší často? Bohužel se s tím setkáváme a řešíme to i ve spolupráci s orgány státními, jak už je to policie a další, OSPOD a podobně. Setkal jsem se s takovou věcí, která mě docela překvapila, kdy při jednání bylo řečeno, že legislativně za současného stavu jediný, kdo to upravuje, tak je školní řád, což je dosti prapodivné. A může to upravit školní řád? A my pokračujeme dalším tématem. Těší se o volby do Evropského parlamentu, které se uskuteční v červnu 2024, převážně zajímají jen o volby zajímá jen 28% dotazovaných, což je nejméně ze všech členských států Evropské unie. I přesto je o pozitivní dopady Evropské unie na každodenní život přesvědčena 69% respondentů. Navzdory složitému geopolitickému a ekonomickému kontextu v Evropané nadále váží členství Evropské unie a zůstávají dost optimističtí, pokud jde o jejich budoucnost. Velká stabilní většina Evropanů si myslí, že jejich země má členství Evropské unie v prospěch. Hlavní důvody pro tento názor je, že Evropská unie přispívá k udržení míru a posilování bezpečnosti 34%. A členství EU zlepšuje spolupráci mezi zeměmi Evropské unie 34%. 70% občanů má daleko k představě, že by byly vzdálené každodenní životy lidí, ale že opatření EU mají dopady na jejich každodenní život. Otázce politických témat si občané přejí, aby Evropský parlament upřednostnil boji proti chudobě a sociálním vyloučení 36%, veřejné zdraví 34% jako hlavní témata, pro níž následoval opatření proti změně klimatu a podpora hospodářství a vytváření nových pracovních míst 29%. Většina Evropanů 53% si přeje, aby Evropský parlament hrál důležitou roli, což je většinový názor ve 21 členských státech, většina 57% a také vyjádřila zájem o nadcházející volby do Evropského parlamentu 68% a uvedlo, že by pravděpodobně volili, kdyby se evropské volby konaly za týden o 9 bodů víc než před 5 lety. Teď je čas na rozhovor s výkonným ředitelem Institutu European a Martinem Vorálkem. O tomto tématu si budeme povídat s naším dalším hostem a tím je Martin Vokálek, je to výkonný ředitel Institutu European. Dobrý den. Europeum, dobrý den. Díky za pozvání. Další volby čekají. Volby, které budou v České republice probíhat 7. a 8. června, tak budou probíhat po celé Evropské unii. Bude hlasovat až 400 milionů oprávněných voličů.
jak už bylo řečeno, tak z České republiky budeme vybírat 21 poslanců a poslankyň Evropského parlamentu, kterých bude celkově 720, a budeme vybírat na 5 let, kde budou vlastně tito poslanci a poslankyně reprezentovat přímo hlas občanů České republiky a občanů a občanek Evropské unie a budou vlastně součástí té jedné ze tří hlavních institucí Evropské unie, která má skutečně vlastně vedle těch dalších dvou nejzásadnější a nejdůležitější vliv na chod celé Evropské unie a tím pádem i tady na Českou republiku je aktivní jak v legislativním, tak v rozhodovacím procesu. A skutečně, jak už jsem říkal, reprezentuje tedy ten hlas občanů a občanek. Pak máme ještě Evropskou komisi, kde nás reprezentuje komisařka Věra Jourová v tuto chvíli. Komisařci, komisařka budou následně voleni noví a Evropská komise reprezentuje hlas Evropské unie. A poté máme Radu Evropské unie, respektive Evropskou radu, kde v Evropské radě zasedají premiéři a hlavy států a to jsou tím pádem zase námi volení zástupci a zástupkyně. A v Radě EU pak zasedají jednotliví ministři a ministrině EU. Takže vlastně ten Evropský parlament je jednou z těch třech hlavních institucí, který má zásadní chod na chod celé Evropské unie. Jaký je vlastně zájem o volby v eurovolbách vlastně u nás v České republice a na Slovensku? O ty eurovolby je zájem obecně nízký. Vždycky v posledních několika volbách nepřekročil 30% ta volební účast, ačkoliv lidé často deklarují, že volit půjdou, tak nakonec volit nebudou. Nejhorší ve volební účasti, respektive horší než my, je pak už jenom Slovensko. Ale co se týká toho zájmu o Evropskou unii jako takovou, tak vnímáme i v různých průzkumech, které děláme například s našimi partnery ze STEMu a z dalších asociací, tak vnímáme, že ten zájem o Evropskou unii se zlepšuje a zvyšuje a trošku je ta diskuze o té Evropské unii taková, řekněme, plastičtější, konkrétnější, více se lidé baví o tématech, protože vlastně kdysi to dříve spíše bylo rozděleno na to, že Evropská unie ano nebo ne, a nyní vidíme, že už i občané obecně diskutují ty konkrétnější věci, ale obecně třeba v České republice je vidět, že si Češi všeobecně nemyslí, že můžeme na Evropské unii příliš něco změnit a že ten hlas tady těch našich občanů má nějaký smysl. Přitom je to právě naopak, jak jsem říkal, je to ten Evropský parlament, do kterého přímo volíme my, a pak je to ta Rada EU, respektive Evropská rada, kde nás zastupují ti námi volení politici a političky. Já už jsem zmínila v úvodu, že právě tento zájem o eurovolby chtějí europoslanci trochu zvýšit. Jak se jim to podle vás v poslední době daří? Určitě to nemůžou zvládnout sami europoslanci. Skutečně 21 mají řadu aktivit jak doma, tak i právě v Bruselu a ve Štrasburku, ale obecně se snaží samozřejmě být aktivnější na sociálních sítích, snaží se třeba více komunikovat s tou veřejností, asi než komunikovali kdysi. Je tam třeba důležité vědět, že oni mají vždy i kancelář se svojí v České republice, takže se s nimi i občané můžou tady potkat u nich v kanceláři, případně na různých akcích, takže oni skutečně pendlují a snaží se být aktivní. Občané zároveň můžou sledovat, jakým způsobem například hlasují, nebo jestli se vůbec účastní těch hlasování, jaké třeba návrhy podávají, ale obecně bych řekl, že stále se to nedaří dostávat tu pozornost jak do médií, tak i do nějaké takové té širší diskuze. A kdo by právě o to měl více usilovat, tak je jako obecně politická reprezentace, protože právě ti politici jsou ti, kteří musí přinášet ty evropská témata do médií, tím pádem pak budou o tom více informovat i média. A asi je nejdůležitější, aby právě jsme si uvědomili, jak už jsem o tom několikrát tady mluvil, že ta evropská témata jsou naše témata a že to není ten Brusel a Česká republika, ale že skutečně my jsme toho součástí, my se podílíme na tom rozhodování v Evropské unii a my vlastně i nastěňujeme ty témata. Zároveň se často třeba i říká, vnímá se, že hlas malé České republiky v Evropské unii nemůže nic moc změnit, ale my v rámci EU jsme středně velký stát, máme tam poměrně hodně europoslanců a máme poměrně i silný diplomatický výtlak, takže to jsme viděli třeba během českého předsednictví v roce 2022, kdy právě Česká republika uměla proaktivně nastavovat ta témata, udělala řadu partnerství, podařilo se nám vlastně v rámci energetické krize nacházet dohodu a tak. A postupně vlastně po těch 20 letech v Evropské unii tak nějak řekl bych, dospíváme a jsme proaktivnější. A teď je potřeba, aby jsme tohle i více komunikovali tedy v České republice, aby o tom ideálně více informovala média, aby se i veřejnost více zajímala o to, co vlastně se v Evropě děje, protože se to týká i nás. Ano, i to je důvod, proč jsem ráda, že jste přijal naše pozvání do vysílání TN Live a že si toto téma můžeme tedy podrobně probrat a také to divákům přiblížit. Vy jste zmínil, že my tam máme poměrně hodně europoslanců. Zajímá mě také konkrétní číslo, pojďme si to tedy říct. Máme tam 21 europoslanců. To vlastně v tom
probíhajícím odbích máme také 21, tam se budou trošku měnit ty počty celkových europoslanců v příštím tom období, kdy budeme volit právě v červnu, tak bude celkem 720 europoslanců, my jich stále budeme mít 21. Ono to číslo zhruba proporčně odpovídá počtu obyvatel každého toho daného státu, takže nejvíce potom má například Německo nebo Francie a nejméně například Malta a tyhle ty malé členské státy. Tam je ale důležité, že vlastně každý z těch europoslanců v rámci té české politické strany, když jsou voleni, tak oni potom nesedí přímo v těch politických stranách společně, ale oni jdou do takzvaných politických skupin si sednout, dříve se tomu říkali politické frakce. A v rámci těch vlastně skupin sedí společně s dalšími podobně smýšlejícími poslanci a poslankyněmi napříč Evropskou unii, takže vlastně to jsou součástí té větší skupiny a můžou přispívat v těch diskuzích tím pohledem těch svých občanů, ale zároveň vlastně i tím, že jsou právě s těmi dalšími europoslanci a europoslankyněmi, tak skutečně můžou ty jednotlivá témata, která do toho Evropského parlamentu přináší, tak můžou prosazovat a můžou změnit. A stejně tak potom i vlastně, jak jsem mluvil třeba o té Evropské radě, což je to jednání představitelů stát, za nás tam jezdí premiér Fiala, nebo ta jednotlivá rada EU, tak tam jsou určité mechanismy, kde i kdyby v podstatě chtěl jeden velký stát to celé strhnout na sebe a změnit to rozhodování na úkor nějakých menších států, tak to prostě nejde a i Česká republika tam může mít velký hlas, ale jde právě o to, aby jsme proaktivně působili, aby jsme tam měli nějaká různá diplomatická jednání předtím, aby jsme se skutečně na to připravovali, aby ti naši poslanci v parlamentu anebo ti politici, kteří jezdí na tu radu, tak aby byli na to připraveni, aby věděli, co chceme v EU dosáhnout, aby věděli, jak je to jako důležité i tady pro nás doma. Jaké země je vlastně o tyto volby největší zájem? My už jsme zmínili, že zrovna Češi a naši sousedé Slováci jsou, řekněme, nejhorší v tomto vztahu. Tak proč vlastně a kdo je tedy tou zemí, která má o to tedy největší zájem? Obecně jsou to ty země starších, takové takzvané starší členské státy, právě ty západní západoevropské státy, kde zaprvé vlastně to souvisí s tím, že vlastně oni vnímají ta evropská témata právě jako ta domácí témata, vnímají to jako jejich témata a vnímají tam tu důležitost toho jít volit do těch evropských voleb a za druhé i vlastně často právě ta určitá komunikace mezi těmi domácími politiky a těmi politiky sedícími v Evropském parlamentu probíhá mnohem intenzivněji a zároveň i třeba do toho Evropského parlamentu chodí skutečně ta největší jména. Tam vlastně je poměrně rozdíl v tom uvažování v České republice, kde zvláště dříve to bylo tak, že do Evropského parlamentu se skoro až, řekl bych, uklízeli někdy nějací politici, kteří... Já si myslím, že důvod, proč vlastně o ty eurovolby není jako až z takový primátní zájem, hodně prostě o to, jak opravdu i ty naši politici si prostě si stěžují na to, co přišlo z toho Bruselu, jo, tohle, jo. Vem si ty víčka teďka vlastně, ty, jak máte ty flašky a ty víčka se vlastně jsou u sebe vlastně, že nedá se ta víčka už jako normálně oddělat jako dříve, že je tak samozřejmě Babiš, Okamura, všichni, že to bylo, že to právě přišlo z té Evropské unie a to. Vlastně všechno to zákony, které semka přijdou a nám se nějakoby nelíbijou, tak je prostě máme jako z nějakého důvodu prostě chtít prostě házet na tu Evropskou unii. Tak a i to je právě to, proč podle mě ty lidi jako tím pádem z toho jako vydedukujou, že vlastně Evropská unie, že tam se vlastně nic moc neděje, Česko tam vlastně moc nic jako nezmění, jo, a tak. Takže to taky může být velký důvod, proč ty volby do Evropského parlamentu prostě nejsou až zas tak jako v oblibě. Byli možná trošku nepohodlní, nebo třeba neměli pro ně nějaké zajímavé místo v té domácí politické straně, tak se šli nechat zvolit do Evropského parlamentu. Ale právě to uvažování víc na západě je právě o tom, že právě v tom Evropském parlamentu a na půdě Evropské unie se v podstatě jednají ty nejdůležitější rozhodnutí a proto tam budeme vysílat ty nejtěžší kalibry, budeme tam vysílat ty právě známé, veřejně známé politiky a političky, které už něco docházely doma a jdou teda do toho Evropského parlamentu. Tady se to postupně mění, ale samozřejmě můj odhad, kdybych si měl troufnout, tak já bych řekl, že budeme někde mezi 30 až 35% volební účasti v těch volbách v červnu. Jak vlastně europoslanci a potom česká vláda spolu komunikují? Jak to funguje? Oni
Oni komunikují pravidelně, vlastně ty europoslanci jsou stále členy a členkami těch stran, za které byli zvoleni. Viděli jsme ovšem, že i v nějakých případech to přestalo fungovat, kdy vlastně dvě velmi vysoce postavené v Evropském parlamentu, vysoce postavené političky strany ANO nakonec během toho svého volebního mandátu ze strany ANO v podstatě vystoupili, přestali s ní spolupracovat. Ale běžně to tedy funguje tak, že oni samozřejmě jsou stále členy těch daných politických stran, za které byly zvoleny. A ta komunikace tam určitě probíhá na pravidelné bázi, ale spíše bych řekl, že ten problém je v tom, že právě ti politici, kteří jsou tady v Česku, ať už právě v našem parlamentu nebo v naší vládě, tak jim nepřijde příliš důležité, co se rozhoduje právě na té půdě Evropského parlamentu. A proto třeba ta komunikace nebude tak intenzivní nebo tak dohloubky, ale pokud by fungovala správně a ta koordinace by tam probíhala, tak což už teďka vidíme v nějakých ohledech, například když se jednala norma Euro 7, tak tam skutečně ta koordinace třeba europoslanců za ODS a poslanců právě z koalice byla poměrně silná tady s těmi domácími politiky a skutečně se nám tam dařilo prosazovat ty české zájmy, ale musíme chtít a samozřejmě to stojí poměrně značné úsilí, ale pokud si uvědomíme, že je to skutečně důležité, to, co, o čem se tam mluví a o čem se v Evropském parlamentu jedná a má to dopad právě na všechny naše občany, tak věřím, že to budou dělat stále častěji ty politické strany. Tam směřovala také moje další otázka. Zda se tedy daří současným českým europoslancům komunikovat své aktivity v europarlamentu? To jste tedy odpověděl, že ano. Pojďme se také zaměřit na to, jaká jsou ta hlavní témata, která hýbou vlastně českou společností. Co bychom tam tedy do budoucna prosazovat v europarlamentu měli? Těch témat je tam určitě celá řada. Tam je důležité si uvědomit vlastně tu důležitost té Evropské unie a tu podstatu toho, proč vlastně být členy. Je to hlavně ta bezpečnost naše, ať už ta vnější bezpečnost vůči dalším státům. Vidíme, že v současném světě, který je právě plný různých výzev a nebezpečí, tak je potřeba být součástí nějakého většího celku. Zároveň je to i ta vnitřní bezpečnost, kdy spolupracují státy napříč Evropskou unii právě v řadě iniciativ a spolupracují právě, aby bojovali proti nelegální migraci, proti terorismu a tak. Takže určitě ta bezpečnost, poté v případě prosperita, protože za těch 20 let v Evropské unii se znatelně zvýšila životní úroveň v České republice. Dostali jsme mnohem více peněz z evropských rozpočtů, než jsme do nich odvedli. Například volný pohyb zboží a služeb a kapitálu velice pomáhá naší proexportně zaměřené ekonomice. A nebo třeba i právě to členství pomáhá životnímu prostředí a daří se zlepšovat životní prostředí. Takže právě to třeba životní prostředí je jedno z témat, které teďka samozřejmě rezonují s ohledem na Green Deal, s ohledem právě třeba na přechod na nízkouhlíkovou mobilitu. A velmi důležitá věc právě, která musí být asi častěji zmiňována, je právě to, že jsme součástí toho většího celku. Že my vlastně jako Česká republika, tím, jak jsme pro export, jak jsem říkal, orientování a jsme skutečně provázáni s tím evropským trhem, tak my jsme díky členství v Evropské unii součástí druhé největší ekonomiky na světě a v podstatě daří se nám díky členství lépe prosazovat i ty naše zájmy a být skutečně součástí většího celku, protože vidíme, že možná spějeme do nějakých třeba horších vztahů se Spojenými státy americkými. Vidíme, že například Čína se velmi snaží o dominanci na světových trzích a tak podobně, takže jako Česká republika bychom toho určitě nezvládli tolik, jako když jsme součástí toho většího celku. Takže určitě jsou to ta témata, o kterých jsem mluvil. Je to ta migrace, je to to životní prostředí, ale je to i obecně vlastně výhled další finanční a výhled evropského rozpočtu. To se bude určitě řešit. Podle vás v tuto chvíli, řekněme, dostatečně Čechům vysvětlováno, o co vlastně jde při těch jednáních v Evropském parlamentu? Dokázalo se to za ty roky přiblížit našim českým občanům? Určitě se to daří trošku lépe, řekl bych, právě v těch posledních dvou, třech letech, ale rozhodně se to nedařilo moc v těch obdobích minulých. Tam skutečně docházelo často k tomu, že to je i obraz, který byl našimi českými politiky vytvářen, tak to byl vlastně Brusel, respektive Evropská unie versus my Češi. A tak to právě skutečně není. Často to bylo tak, že když jezdili právě naši politici na jednání do Bruselu, tak pokud tam bylo něco, co třeba se úplně hůře prodávalo jejich voličům, nebo právě se na to třeba nepřipravili a došlo tam nějakému rozhodnutí, které třeba
Nakonec oni samozřejmě odsouhlasili, ale věděli, že třeba doma za to nebudou Češi úplně rádi, tak právě přijeli domů a říkali, že zlý Brusel nám nařídil a že vlastně tady k něčemu jinému došlo. A pak zase naopak, když třeba na té evropské úrovni i třeba vůbec ne jejich přičiněním, ale prosadilo se něco, co třeba pro ty jejich voliče bylo zajímavé, tak zase říkali, jak jeli do Bruselu a jak to tam vyboxovali. Takže určitě tohle to k tomu nepřispívalo, ale teďka postupně už se trošku to daří zlepšovat, ten řekněme to vnímání toho, že to není Brusel versus my, ale je to skutečně asi dlouhá cesta a tam asi, co by tomu skutečně pomohlo nejvíce, tak je, aby se to častěji, ta evropská témata dostávala jak takhle do médií, tak aby se to dostávalo do těch běžných politických diskuzí a chápali jsme, že my jsme součástí té Evropy a díky členským Evropy. Je právě velká škoda, že se právě lidi o to jako moc nezajímají, jako o tu Evropskou unii a o ty nařízení, co Evropské unii děje a tak, jakože lidi jsou v tom takový jako, že jim to možná ve finále jedno, že ty vlastně ty politici vlastně můžou říct cokoliv a ty lidi to vlastně vezmou, jako no. Evropské unii můžeme tu Evropu spolu utvářet a jsme součástí toho většího celku. Děkuji. Na závěr našeho rozhovoru snad jen, zda máte nějaké doporučení pro naše české občany, co se eurovoleb týká, tak pokud něco máte ještě na srdci, tak prosím, teď je ta příležitost. Já bych určitě doporučil, aby šli občané volit, aby se rozhodovali nejenom podle toho nějakého prvního uvážení nebo podle jednoho nějakého billboardu, který uvidí, ale skutečně, aby uvažovali o těch volbách tak, že jdou volit své zástupce, zástupkyně na dalších 5 let, kteří nás budou na půdě Evropského parlamentu reprezentovat, aby tedy ten hlas svůj využili, aby tedy volit šli, protože jinak za ně budou volit samozřejmě ostatní a to, že chodí volit ani ne 30% lidí, je poměrně tristní. Tak určitě, aby šli volit a pak pokud tedy už volit půjdou, tak aby ideálně sledovali i trošku, co právě čeští europoslanci a europoslankyni dělají, co dělají ty jejich volení kandidáti, jak moc jsou aktivní, třeba jaká témata přináší na tu půdu Evropského parlamentu, aby se trošku zajímali o ta dění na evropské půdě, protože právě jsou to témata, které se přímo týkají nás a našich životů. Já vám v tuto chvíli poděkuju za váš čas a také za rozhovor. Na naše otázky odpovídal výkonný ředitel Institutu Europeum Martin Vokálek. Ještě jednou děkuji a krásný den. Děkuji za pozvání a mějte se hezky. Dokáže váš klient to, co slibuje? Požádali se skutečné české ženy. No a Pavel Žáček, předseda výboru pro bezpečnost a taky člen výboru pro obranu, je naším prvním hostem spolu s panem večer. Poslancem Pavlem Růžičkou, místopředsedou výboru pro obranu. Dobrý večer, přeju i vám. Večer.
koalice, opozice, ODS, hnutí ANO, pánové. Karel Havlíček z hnutí ANO, místopředseda poslanecké sněmovny, bývalý ministr průmyslu a obchodu a taky dopravy. Dobrý večer i vám. Dobrý večer a díky za pozvání. Pane ministře, nákup stíhaček 150 miliard v době deficitu. Je to dobré načasování současného vývoje stavu ekonomiky? Je to nezbytně nutné z hlediska obranné strategie armády České republiky, ale i celé země. A tak, jak to opakovaně vysvětlovali jak představitelé armády, tak Jana Černochová, tak je zřejmé, že v situaci, kdy Česká republika prostě potřebuje posílit obranné schopnost, tak tohle znamená opravdu jasnou strategickou investici. A co to znamená z hlediska rozložení toho financování do let, bude to v následujících 11 letech znamenat zhruba 14 miliard korun ročně. To je něco kolem 7% celkového rozpočtu na obranu. V žádném případě to neohrozí další důležité investice do obranných systémů a do další obrany schopnosti České republiky, ale je to opravdu krok, který Česká republika potřebuje. Navíc je to krok, který opakovaně jak armáda České republiky, tak Jana Černochová vysvětlila veřejnosti, prezentovala poslancům hnutí ANO dvakrát na klubu právě hnutí ANO, vysvětlovala to opakovaně poslancům výboru pro bezpečnost a pro obranu především a samozřejmě pozvala je i armádní představitelé k podrobnému semináři, kde ukázali, jak je to důležité z hlediska strategického, proč jdou touhle cestou a to, že dnes podepsali tu smlouvu, to také není nic nečekaného, protože Jana Černochová i v debatách, i při prezentaci na plénu sněmovny řekla, že ten podpis se musí odehrát do konce března. Ale žádná ekonomická rizika tam nevidíte? Můžete zaručit, že ty propočty toho celkového objemu až do takzvané životnosti těch stíhaček nebudou nakonec negativně ovlivňovat ekonomickou situaci lidí v České republice? Ty analýzy i ekonomické, i obranné prokázaly, že to je opravdu investice, která je na místě a která je potřebná. Pane poslanče Havlíčku, váš předseda řekl, že bude případně, pokud budete ve vládě, tuto smlouvu, tento kontrakt respektovat. To tedy platí za všech okolností, včetně těch věcí, které zatím vyčíslené nejsou? Ano, my jsme hnutím, které respektuje mezinárodní úmluvy a to, že nesouhlasíme s tím ukvapeným návrhem a že jsme navrhovali chytřejší cestu, která by nám možná mohla ušetřit peníze, je věc jedna. Na druhou stranu, když už to vláda takto udělala a podepsala se tato smlouva, tak musíme ctít mezinárodní smlouvy. Ale my jsme navrhovali cestu obchodně skutečně racionálnější. A to takovou, že jsme říkali, nedělejme to ukvapeně a to hned, jednejme po dobu a dali jsme tam 2 roky, tvrdě jednejme, ve smyslu toho, abychom nejednali samozřejmě jenom s těmi, kdo dávají F-35, ale i například s těmi, kteří navrhovali a měli jsme tady systém, říkám, protože se nejedná pouze o ta letadla Gripen, tak, aby jsme po dobu těch 2 let stáhli cenu, což je běžná obchodní taktika. Za další, aby jsme tam velmi dobře dojednali to, aby tam se participoval český průmysl a abychom vychytali všechny věci, protože se zdaleka nejedná pouze o tu přímou investici, která bude těch 105 plus 45 miliard, což je infrastruktura, ale dalších přibližně 200 miliard navíc, což je ten provoz, který bude po dobu celé životnosti. A musíme si uvědomit to, že ten systém Gripen, jakkoliv uznávám, že tu pátou generaci teprve připravuje, tak ta pátá generace by byla přibližně za poloviční cenu, což už bylo nyní. Za další provoz je výrazně levnější. Navíc nám nabízeli 14 stávajících Gripenů, které by nám přenechali. Takže já jenom tvrdím, že nepochybně F-35 je dobrý systém. Otázka, jestli si můžeme v současné době dovolit nakupovat takhle drahý a jestli jsme se neměli být chytřejší a ještě po dobu 2 let jednat. Možná, že by se dospělo k závěru, že se koupí nakonec i ty F-35, ale mohlo to být levnější. V to jsem přesvědčen. Kde berete ale tu jistotu, že za ty 2 roky nějakou tu slevu vyjednáte a bude to levnější, když samozřejmě každá ta firma si ceny nastavuje taky průběžně. Martin L. v našem vysílání komentátor mluvil o tom, že ta jistota nemůže být zaručena. Žádná firma vám to neřekne najisto, že vám dá tu slevu přece. Neřekne vám to najisto, ale pokud cítí každá firma silnou konkurenci, a Gripen je silná konkurence, navíc s nám blízké země ze Švédska, navíc jsme tady ty systémy měli a byla na to připravena i logistika, byly na to připraveni lidé, kompletní infrastruktura, tak pochopitelně ta druhá strana má přirozený zájem na to, aby se dostala do toho finále, to znamená, aby se rozhodlo o ní a má přirozenou snahu tu cenu tlačit dolů. To znamená, já jsem přesvědčen, že ty 2 roky
by neznamenaly nic ve smyslu naší obrany schopnosti. Nemluvím o tom, že ta letadla budou skutečně až za 11 let. Je otázka, jestli to třeba ještě nebude později. A do té doby bychom takhle významnou investici, která prostě bude čítat se všemi těmi více náklady, nebo říkejme tedy těmi náklady na prvo, ať jsem přesnější, kde skutečně se pohybovat někde až ke 400 miliardám korun, no tak by se nám to nepochybně podařilo domluvit o něco lépe. Jakékoliv vládě. Ministře, 2 roky. Je to hodně nebo málo z hlediska tedy přípravy takového nákupu a proč se vláda rozhodla do nějakého toho vyjednávání o ceně nejít s nějakou jinou firmou? My jsme zvažovali všechny alternativy, všechny argumenty opakovaně zaznívaly i při debatách v Poslanecké sněmovně. Jako já si osobně myslím, že pokud to armáda potřebuje a pokud se to armádě chodí a to ta armáda má, protože si myslím, že důležitá, že důležité je mít opravdu silnou armádu, zvlášť v téhle nelehké době.